V rámci festivalu sociálních služeb Poznejme se navzájem se v aule Univerzity Hradec Králové uskutečnil odborný seminář na téma Rodina a její člen s duševním onemocněním. Počty těchto onemocnění se za poslední roky nejen v Česku zvyšují a proto je na místě o nich diskutovat. Již po čtvrté realizujeme seminář v rámci Festivalu sociálních služeb a letos jsme se rozhodli pro psychiatrické téma, protože ho považujeme za velmi aktuální. Souvisí i s rozvojem sociálních služeb přímo na území města, s pátým plánem komunitním, který jsme právě teď realizovali a který budeme do budoucna naplňovat. Hovořilo se o reformě péče o duševně nemocné, a to ze všech možných úhlů pohledu. Já jsem tady dneska měl povídání o reformě psychiatrické péče, respektive péče o duševně nemocné, a bylo to v té souvislosti, jaké změny lze očekávat, jaké změny mohou očekávat lidé z blízkého okolí těch lidí s duševním onemocněním. Takže ten můj příspěvek byl o tom, jak to v tuhle tu chvíli vypadá, kam se ta reforma ubírá, že to byly takové asi základní informace. A co mě na tom šlo zajímavé, že vlastně dneska ten celý ten blok byl propojený, že tam potom hovořil vlastně člověk, který tady řídí komunitní služby v regionu Hradec Králové, a taky vlastně byl tam ředitel kliniky psychiatrické v Hradci Králové, takže to tak hezky jako pospojovalo vlastně dohromady. Po odborné části semináře přišla na řadu odlehčující vsuvka v podobě zpěvu a pak byly přítomným v sále premiérově promítnuty videomedailonky o 6 hradeckých rodinách, které na životní cestě potkalo úskalí v podobě zdravotních komplikací.